I could talk to you for an hour about it, but I will not. Pokud se týká veřejných peněz, které byly věnovány na tyto genderové politiky, tak pan Brand by tady mohl hovořit hodiny o tom, kolik bylo utraceno a na to není čas. I have all the evidence with me. I will tell you simply that millions and millions and millions of euro of our money is being spent to indoctrinate our children on gender ideology and corrupting people. Můžu vám jenom zaručit a má na to i důkazy, že miliony dolarů, aspekt, pardon, miliony eur jsou utráceny neustále na tuto genderovou politiku s cílem indoktrinovat naše děti v tomto smyslu. At the same time that most of our schools, you can read this in the media, are falling in pieces, apart, because they are old and they are not reconstructed. And our students must take the toilet paper to the schools because there is no toilet paper. But this is their priority. A to všechno v situaci, kdy děti v Itálii ani nemají toaletní papír, který si musí nosit z domova, protože prostě na to peníze nejsou, peníze jsou věnovány tímto směrem. First victory. We stop this. This open transsexual and gender and homosexual propaganda for primary, middle school and superior schools. Toto je obrázek, který dokumentuje první úspěch Aliance pro Vita, kdy se jim podařilo zabránit distribuci těchto příruček na základních a středních školách. There is no war in the world, in history, that has been won without fighting. And now is the time to fight. We fought and we won. Žádná válka na tomto světě se nedá vyhrát bez boje a jejich příklad je důkazem toho, že stojí za to bojovat a že se dá vyhrát. Another victory. It's according to this George Orwell type of instructions. Tohle je příklad dalšího vítězství, které vlastně zablokovalo, řekli bychom, orwellovskou instrukci pro novináře, jak správně informovat o LGBT agendě. An Italian journalist cannot write a trans prostitute, but must write a sexual operator trans. You laugh, but... Now, they didn't succeed. I'm a journalist and I'm still not in jail. Unless when I get back to Italy. Now, this is what... well, I do this 10 times per week. This is your lovely Western European organizations that recommend the education of children between 0 and 4 years old. Translate, please, if this thingy works. No, it doesn't work. The part on the early childhood masturbation, please. Well, basically, they recommend that children be educated under 4 years old on early childhood masturbation. Tam ty označené části, které nebudu říkat všechny, ale jedno, za všechny jeden příklad, že vlastně podle těchto instrukcí by měly být děti od 4 let vychovávány vychovávány k masturbaci, And between 4 and 6, educated on same-sex relationships and of different kinds of families. A ve věku mezi 4 a 6 lety pak by vychovávány k sexu mezi stejnými pohlavími a k různým, takzvaně různým konceptům rodiny. Now I will simply run you through some examples of booklets for 0 to 4 years old or older, which are all self-explanatory, so I'll just go slowly through them. Takový rychlý průběh, příklady toho, jaké publikace jsou vydávány v Itálii pro děti mezi nebo do 4 let a starší. I will only concentrate on two of them for 60 seconds each. I don't need to explain. What matters is that we like each other. Sex. Nothing else. No love. No charity. No feelings. Zase jenom pleasure, jenom sex. Jenom o sexu, o požitku,
rozkoši nebo žádné vyšší hodnoty. I don't have to explain. Why do you have to fight us? I want to explain this. Who knows amongst you the terrible inhuman traffic of the sale and purchase of women eggs and of male sperma? Tenhle ten slide potřebuje trošku vysvětlení, protože se týká odchodového obchodu s mužskými spermiemi a ženskými vajíčky, který vzkvétá ve světě. American girls, to pay their studies or other reasons, or buy some iPhones or iPad, sell their eggs up to $50,000. Americká děvčata, americké studentky, aby si zaplatili studium nebo aby si koupili nový iPhone, tak jsou schopny a často se tedy stává to, že prodávají vajíčka až za $50,000. Depending on their DNA, their genetics, their IQ, and their beauty. Samozřejmě závislosti na tom, jak jsou krásné, chytré a geneticky dokonalé. This is Nazi Eurogenetics. Where are the feminists? Why the media doesn't talk about it? Because these girls will soon have problems and will become infertile. To se velmi blíží nacistické eugenice a je otázkou, proč o tom média nepíší, proč se tyhle věci dějí, proč tomu nikdo neprotestuje. And two homosexuals mix their sperm so that nobody knows who is the mother and the father, and then they rent the womb of a poor Ukrainian or Indian for €500. Jak to funguje v případě například mužského homosexuálního páru? Dochází ke smíchání spermií těchto dvou mužů a pak ke spojení s nakoupeným vajíčkem a pak ke pronajmutí, když to řeknu hezky, dělohy některé z žen v chudších zemích a tak vlastně dochází teda k realizaci tohoto obchodu. And the ovaric hyperstimulation, which is bombardment, often, no, I cannot say often, but sometimes causes their death. Samozřejmě, že tento postup je de facto v podstatě představuje jako velký zásah do organismu a často dochází ke smrti nebo ke velkým zdravotním komplikacím té pronajímatelky, abychom to řekli. And this is how they present it to 3-4 years old as if it was normal. A tady je to prezentováno jako něco normálního pro děti mezi 3 a 5 lety. You understand? Nice girls give you the offer. Whereas it's business. It is always the big capital. They got profit, which works against the common good of the normal people. That makes money on the blood and the skin of women and children. A jedná se přitom o docela jednoduchý, obyčejný, prostý kšeft ze strany těch, kteří ho podporují. This is self-explanatory, which gender do you belong? Gay means happiness. To jsou případy, které asi nepotřebují komentář. Oh, this is self-explanatory, this is secure anal sex for superior, for high schools. To je příručka pro střední školy vlastně. This is a novel, which has been that students of 13 to 15 years old have been forced to read, even received several prizes. And it describes a oral intercourse between men, including the sweet taste, there are no children in the room, including the sweet taste of urine in the mouth of the one who received the sperm. We have taken them to court because this is a penal crime in Italy, oh, sorry. Tam je na tom samozřejmě, o co se jedná. Nicméně pan Brandy nám i říkal detaily o tom, že tam dokonce se mluví o tom, jaká je chuť moči v tomto případě a spermatu a tak dále. To je povinná literatura pro děti mezi 13 a 15 lety na italských středních školách. All the media attacked us. Actually, they made us a lot of publicity because the common people understand that. The media attack us and the Minister of Education
called us obscurantists, and during an interview she admitted that she hadn't read the book. Samozřejmě díky boji, tomuto boji proti těmto věcem jsem neustále předmětem útoku ze strany médií a i oficiálních představitelů italské vlády, kdy italská ministryně to ostře kritizovala, protože tu knihu vůbec nikdy nečetla. This is self-explanatory. This is very important to be short. This has been, you know it, explain it. Tohleto je studie, kterou už dalo, tak se tam praví britské ministerstvo vnitra, která dokazuje, že sexualizace mládeže tímto způsobem popsaným dříve se projevuje ve zvýšeném počtu potratů, ve zvýšeném počtu útoků pedofilů a všech věcí, které souvisí vlastně s touhletou brzkou sexualizací dětí. To jsou čísla, která jsou v té studii obsažená, která prokazují, že to má tento negativní dopad. Andras of pregnancies and abortions at 10, 11, 12 years old, and this is the British government saying it. 10 až 12 letá děvčata a potraty jsou jednou z kapitol této zprávy, která je vlastně oficiální dokumentem britské vlády. Do you want this for your church children? Do you want it? No. Right, well, start fighting now. Tak bychom začali začít. And this is, forgive me for being so. It's okay. Thank you. July 2014. A study surveyed among 18 years old girls who confirmed that pornography damages their growth. The pornography makes them behave like what they see. Tohle je zase, jak se praví teda na tom slajdu, výzkum, který byl v červenci 2014 a 18-letá děvčata tam potvrzovala negativní vliv pornografie na jejich růst a na to, že vlastně jsou nucena k chování, které od nich očekáváno, ale které sami necítí. But do you know how many billions of dollars, euros, there are behind this business? Za tím vším jsou samozřejmě miliony a miliardy dolarů a eur v obchodě. Why in the West most politicians support gender ideology and the biggest media supports gender ideology? Proč teda většina politiků a velkých mainstreamových médií podporuje tuto genderovou politiku v Evropě i v Americe? Can somebody please give me a reason? I have a suggestion, but I would be very grateful if some of you could give me a suggestion or an idea. Má někdo nějaký nápad? Odpověď na tu one word. Tarek. Basra. Sorry? Money, bravo! Behind the industries of euthanasia, of sex change, of porno, of condom, of abortion, there are billions of euros that they make on our skin. With our money! In Italy we pay 200 million per annum to help young girls to kill their children in their womb. In America, International Planned Parenthood, a private organization, receives $650 million per annum of public money. I'm sorry. Okay. In Italy, behind these industries, list them please. Abortion is money. Jedná se o průmysl, jako je eutanázie, výroba kondomů, samozřejmě potraty a další věci s tím související a ten biznis, o které jsem mluvil předtím, to znamená spermie, vajíčka, dělohy a tak dále. V Itálii je na podporu potratů ročně vyváno 200 milion euros. Well, in Italy 200 million, and in America 650 million of taxpayers' money. Americe 600 milionů dolarů z kapes daňových poplatníků, které podporují tedy instituce v tomto směru. Congratulations. When I do these speeches, people don't automatically answer and get the point. Bravo. I always said that the Czechs have got
common sense. Even if Ishii and Vaslav didn't believe me. No, our television. A Brandy, já jenom říkal, že se o tom, že máme zdravý rozum, my Češi. And try to do this with the Muslims. An homosexual wedding, sorry Tarek, no offense. I meant that you were drunk and would take right up. Zkuste něco podobného udělat. Představitelí jiných náboženství. This is our television. This is happening in Paris. I repeat, we have nothing against the gays. And 90% of the gays agree with us. They know that a child has a right to have a mother and a father. It is only a small LGBT lobby, paid and supported by the people we mentioned before. Znova zdůrazňuje pan Brandy, že nemají nic proti homosexuálům. A že naopak 90% homosexuálů s nimi souhlasí v tomto, protože si uvědomují, že dítě má právo na normální život a normální vývoj, ale LGBT lobby má peníze. The Italians, notwithstanding a bombardment and brainwashing from 6 o'clock in the morning to midnight, and I'm not joking, still have common sense. 60% is against gay wedding and 71% against gay adoptions. They are just confused because between union, civil unions and wedding because of the reasons I said before. So, I'm sorry. Přestože jaksi to vymývání mozku od rána do večera v Itálii neméně intenzivní, možná ještě intenzivnější než u nás, když se nemyslím to ještě. A přesto lidé nejsou hloupí a tady podle toho výzkumu vidíte, že 60% lidí je proti homosexuálním svatbám a 71% proti adopci dětí ze strany homosexuálů. Ale samozřejmě, že dochází trošku k zmatení, závěrnému zmatení pojmu tím, co jsme říkali předtím, to znamená těmi civilními svazky. You can read quickly again. I wish if they would do this with any other religion. This was on the radio. We have done 17 penal suits against these people last year. And only this one we won. This is modern art. You can see what the lower girl has in her mouth. Yes, Tarek, please. Pan Brandy říkal, že se pustili do 17, jestli jsem si správně zvolil, do 17 soudních sporů kvůli podobným obscenostem tohoto typu. Ti z vás, kteří seděli vzadu, tak asi nevidí přesně, co se nachází v ústech toho níže položeného dítěte, ale asi si to můžete domyslet. Another example. I could make, can I make them laugh? In the case of the Julius Caesar, the first one, sorry, in the case of the oral intercourse between men. Jenom ještě se vrátím k tomu té záležitosti orálního sexu mezi muži, chlapci, teda spíš v tomto případě? Our lawyer has not received an answer from the tribunal. From where? Sporty. Jejich právník neobdržel od soudu žádnou odpověď. But we read in the media that the public prosecutor doesn't want to continue this action. Ale slyšeli jsme, že prokurátor místní, nebo teda ten asi místní prokurátor teda nechce tuto věc dál. So we read it in the media, and the reason was because after all is following government instructions. Protože se přece drží nařízení vlády. I thought that government and judiciary should be separate. I ask you to read this statement because I repeat, this is for reason and for common sense. Now, I need to be fast. I don't know if they started this in the Czech Republic. Tam ten předchozí slide samozřejmě jste si přečetli, to znamená teď jenom několik slov o tom,
jak to vlastně všechno začíná. A to začalo i v Itálii a já si myslím, že to podobně začalo už také u nás. They talk, please read it, because this will happen here soon. They talk about fight against discrimination, whereas what they mean is gender ideology, corrupting our youth, negating the biological differences. Přestože hovoří o opatření proti diskriminaci, tak v podstatě jde pouze jenom o to, jak indoktrinovat naše děti ve směru těchto genderových ideologií. Equally, they will talk about sexual education, because after all, we must teach our children. Stejně tak mluví o sexuální výchově, přece protože nakonec musíme dětem tyto věci osvětlit v rámci vzdělávacího systému. Whereas, in reality, it is early sexualization of the youth. Ve skutečnosti to není nic jiného než raná sexualizace, což je samozřejmě něco zcela jiného než sexuální výchova. To the great benefit of porno and condom billionaire industries. Samozřejmě ve prospěch mimo jiné průmyslu, které vyrábí porno jako na běžícím pásu a prostředky typu kondomy a tak dále. Now, I don't know how many minutes I have, because these are suggestions on the arguments to use to fight them, because we've seen it. When we talk, for instance, about the trade of children, because it is trade of children, the sale of eggs, the sale of semen, they shut up. They don't open their mouth. They say, well, yes, because. So we need to use reason and common sense. Takže znova zdůrazněně vám dám, že jde o zdravý selský rozum. Návrat ke kořenům, protože nejde o nic jiného v tomto případě než obchod s dětmi, přestože se všichni tváří, že ne, a dávají si významně prst na ústa, že se o tom nemluví. I suggest you quickly read them. They will remain with our friends. You can have all the copies you want, but read them, because you will need to, I suggest, humbly, you need this argument to fight them, in name of reason. Jedná se o to, že teď já nevím, samozřejmě pan Semín asi bude, jestli tato prezentace celá bude někdy k dispozici, určitě bude, protože nepochybně potřebujeme argumenty, pokud máme efektivně v tomto směru bojovat. I would like to conclude with some recommendations. It will take 60 seconds. May I? Sure. 60 seconds to conclude. Can I sit down? Yes. Number one, please understand we fight for reason and common sense. You may find all the political enemies that are with you in this battle. Takže první řadě znovu jedná se o boj zdravého rozumu, zdraví s nezdravým nerozumem, asi bychom řekli v tomto případě. A je potřeba si uvědomit, že někdy i zdánlivě naši političtí protivníci mohou být našimi spojenci v této věci. In Romania, one of the most pro-family parties is the PSD, the ex-communist party, as an example. V Rumunsku je například jedno z nejaktivnějších politických sil v tomto směru bývalá komunistická strana. And I could tell you in Italy that so-called Catholics actually understand that after all, you know, the gays rise. Mr. Berlusconi has gone crazy, absolutely. Takzvaní katolíci se tváří jako, že vlastně o nic nejde a mezi ně patří i pan Berlusconi, který se podle názoru pana Brandyho lehce pomátl. Playing with transsexuals, showing himself in television with transsexuals, going with a girl who could be his bi niece, 60, 70 years old, younger. He should go out of politics. And who is telling you that is somebody who actually believed in him. Ještě na účet pana Berlusconiho jenom několik poznámek, že už by asi měl odejít z politické scény, protože to jeho chování Sorry, that was a digression. The second advice is your constitution needs, as soon as possible, to reflect that wedding is made by a woman and a man.
A druhá věc je, že naše ústava by měla obsahovat ustanovení o tom, že manželství je možné uzavřít jen mezi mužem a ženou. Second, it should include the duties and responsibilities of parents to educate their children, like it is in the International Universal Declaration of Human Rights. Druhý bod, který by měl obsahovat, je právo rodičů na výchovu svých dětí, tak jak je to obsaženo v celosvětové deklaraci práv. Third, expose the real strategies of the European Union, of the United Nations, of the European Central Bank, which is a private institution that want to enslave you like they have done with us. Třetím bodem je odhalovat praktiky a podstatu politiky institucí jako Evropská unie, Spojené národy a nebo Evropská centrální banka, která v podstatě dělá kroky, jejichž cílem je zotročení, je to privátní instituce, jejich cílem je zotročení lidí. Your salaries average are higher than in my country now. We have people working for 300, 500, 600, 700 euros per month. Náš průměrný plat podle pana Radiho je průměr vyšší než v Itálii, kde lidé pracují za 4, 5, 6, 7 eur. Because we are slaves of private bankers. Protože se stali víceméně otroky privátních bank. So, do not join the euro. Remain a free or try to remain a free. No, you must remain a free and independent country. And seek a life. Hrabici je hrozný, neberte euro a držte si svoji měnu. Look at what the great Orban has done in Hungary, kicking out the International Monetary Fund from Hungary. Příkladem může být premiér Orbán, který vyhnal měnový fond. And now in Hungary, the unemployment is half of what is in Italy. A dnes je v Maďarsku poloviční nezaměstnanost ve srovnání s Itálií. And the gross national product is more than the double of the average of the European Union. A za to teď přeložím do slova teda, že druhý národní produkt na hlavu je více než dvojnásobný než průměr Evropské unii. Ališo? Asi průměr, ne? Co říkal? And one last advice. No negative thoughts. You must be positive. It has always been small, organized, committed minorities that have made history. A poslední výzva, žádné pováženecké a negativní nálady, protože v minulosti to byly vždycky dobře organizované a motivované menšiny, které měnily historii. And you owe this to your children and to the future of humanity. A dožíme to. Dovolte mi, já bych chtěl mezi námi uvítat velice váženého hosta, pana prezidenta Václava Klause. Dobře si neumím představit, že by měl sedět jenom zde a že by naše společenství také nějak neoslovil. Dva zlob. Já v tuto chvíli, nebo za chvíli předám slovo poslednímu našemu hostu. Kdybychom teď neseděli na hovorech na pravici, ale pustili si, kolik je hodin? Za půl hodiny, no, tak pustili si zprávy České televize, tak bychom se opět dozvěděli,
jakým nebezpečím pro svět Rusko je. A já jsem měl tu možnost se zúčastnit v září jedné konference v Moskvě, byla to vůbec moje první cesta do Ruska, abych se na vlastní oči přesvědčil o tom, jak se Rusko mění a co ty nejvyšší představitelé Ruské federace vlastně dnes zajímá a o jakou politiku usilují. Účastnil jsem se kongresu věnovaného rodině a uvědomil jsem si, jak moc jsme zde mediálně manipulováni, že vůbec nevíme o tom, co se v Rusku ve skutečnosti děje. A v té oblasti, kterou probíráme na právě dnešních hovorech na pravici, jsem přesvědčen o tom, že Rusko představuje určité světlo na konci tunelu, že ta politika, kterou jsme dříve měli právě spojenou s komunismem, s bolševickou mentalitou, že se nám přesunula na západ a že v Rusku rostou velmi silné, konzervativně zaměřené skupiny, které mají bezprostřední vliv na tvorbu ruské oficiální politiky. Alexej Komov, náš poslední host, byl jedním z organizátorů tohoto kongresu a je to člověk, který má skutečně mimořádné zásluhy na tom, že se ta situace v Rusku na poli rodinné politiky začíná vyvíjet tím směrem, který nám všem leží na srdci. Takže dovolte mi, abych teď pozval pana Alexeje Komova. Alexej. Dobrý večer. I will speak in English and our translator will help to translate. Thank you very much for being here. I'm very happy. This is maybe my fourth or fifth time in Prague. This is one of the most beautiful cities in Europe. And in the world as well. They are in Europe anyway, so most of the beautiful cities are in Europe, so Takže pan Komov vás zdraví, samozřejmě děkuje, že máte možnost vystoupit. Je to asi do čtvrtý nebo pátý pobyt v nejkrásnější městě na světě na počeskou čvědu. So I'm I have five children. I work. I also have a business consultancy MBA, and I come from business background, having consulted large companies like Zurich Insurance in financial sector and big Russian and international corporations. In the last 4 years, I'm doing social projects. Takže pan Komov má otcem pěti dětí. A jeho privátní biznes je vlastně konzultantský biznes, kdy poskytoval konzultace velkým multinationals nebo nadnárodním firmám typu Zurich Insurance a poslední 4 lety se zabývá sociálními projekty. After the crisis of 2008, before we were always busy doing business consulting. And all of a sudden, after this crisis, we started with my wife, who is my partner, we started to have more free time. So I thought I need to do something good in my life, not for money, but for good reason, before I die. Po krizi v roce 2008 najednou pan Komov zjistil, že spojí se svou ženou, která je jeho partnerem, vlastně v té firmě mají najednou nějak víc času, a tak se rozhodli ten čas věnovat něčemu smysluplnému, co není jenom o penězích. And we were seeing many alarming news from the West about juvenile justice, about LGBT, gay parades, gender ideologies. But I thought maybe there must be some good common sense people, some good pro-family people, and I bought ticket with my own money and went to Colorado Springs in America for the World Congress of Families meeting. I came and said, I'm Alexey Komov, let's establish friendship. Takže poté, co se na nás začaly a na něj začaly valit zprávy ze západu na téma UN-ní legislativy, LGBT problematiky, gender problematiky, pan Komov došel k závěru, že přece na světě musel zůstat ještě nějaký zdravý rozum a proto si za vlastní peníze koupil letenku do Colorado Springs a zúčastnil se světového kongresu rodin.
And I really found many hundreds of very good people in the United States of America, in Western Europe, Eastern Europe, everywhere in the world, because I have been traveling a lot. And now we have established a network of pro-family friends in more than 80 countries of the world. Lidí s podobnými názory v Evropě i jinde ve světě. A proto se rozhodl vytvořit jakousi síť těchto prorodinných institucí, která je dnes v 80 zemích světa, které jsou dnes v 80 zemích světa. And the World Congress of Families is probably the largest platform in the world, uniting hundreds of NGOs, politicians, congressmen, senators all over the world from more than 80 countries. And I'm the ambassador of this organization at the United Nations, where many bad things are happening, and we are trying to defend common sense and reason, as Tony Brand explained it. Takže pan Komo se stal ambasadorem Spojených národů v této věci, nebo při Spojených národech, této věci. A pro podobný boj samozřejmě ten Světový kongres rodiny je ideální platformou, protože zahrnuje více než 100 nevládních organizací, kongresmeny, politiky ze všech částí světa. And for first 2 years I was doing it on my own money as my personal initiative, but in the last 2 years hopefully it started to have support, and now we have support of many serious organizations in Russia. Zpočátku teda to byly jeho vlastní peníze, které do toho investoval. Teď v posledních 2 letech se ta situace začíná měnit a ta podpora začíná přicházet i z jiných stran, tedy z privátních stran. For example, I do international relations for one of the largest foundations, Christian pro-family conservative foundations in Russia, St. Basil the Great, with an annual budget of more than $40 million are being spent on hundreds of projects to support different good causes. Jako jeden příklad je to, že pan Komov pracuje pro mezinárodních vztazích St. Basil konference v Rusku, což je křesťanská konference, která má nadace, která má roční rozpočet 40 milionů, soukromá nadace, která má rozpočet 40 milionů dolarů ročně na prezident projekty. 40, yes, so it's big, one of the largest, and happily they are starting to understand how important it is to support family values, traditional values. And also I have partners, my friends from St. Petersburg, who is by the way a Catholic, a Russian Catholic. I'm Orthodox, and we work together in a family policy advocacy group trying to influence good legislation in Russia. Lobbying for good values. Pan Komov je hodně aktivní teda v oblasti lobbyingu ve prospěch těch konzervativních hodnot, o kterých tady hovoříme celý večer, a má také spolupracovníka v St. Petersburgu, který ač je tedy katolík, pan Komov je ortodoxní, tak velice dobře spolupracují v oblasti ovlivňování vlastně legislativy v rámci rodinné politiky v Rusku. And I have invited this my friend Pavel Profentiev, who is a Catholic, and he's now working also with me at the Patriarch's Commission on the Family, Protection of Motherhood and Childhood of the Russian Orthodox Church, where I am in charge of international relations. This is official ministry of Russian Orthodox Church, as Monsignor Pali and Catholic Church is in charge of the family policy. We have the same in Russian Church. Takže je také spolu s tímto svým kolegou se s katolíkem tedy členem patriarchální komise, která je vlastně takovým ministerstvem pro ortodoxní ruskou církev a pracují ruku v ruce tedy katolíci a ortodoxní. And lastly, I'm chief editor of katechon.com think tank, which is probably the most sharp think tank for conservative policies in Russia, and we have many international partners. And welcome you here if you want to cooperate in terms of exchange of ideas and defining intellectually what should be the right policies for better future to work together with us.
A konečně je pan Komov také vydavatelem webového, tedy teď nevím, jestli týdeníku, deníku nebo něco podobného, ale je to webová stránka katechom.com, která vlastně jejímž cílem je podpora konzervativní politiky směrem k lepší budoucnosti pro nás všechny. And last September, 10th and 11th of September, we have arranged a large international family and demography congress in Moscow, inside the Kremlin, where the meetings of the former Communist Party took place in the number one hall, which is very symbolic. And we had it for the experts and activists from 46 countries of the world, many from United States, coming to this event. And also the second day was in Christ the Savior Cathedral, which is the main cathedral of Russia. V září loňského roku uspořádali mezinárodní prorodinný kongres, nebo tedy kongres rodin v prostorách Kremlu, to znamená v místě, kde se kdysi odehrávala zasedání ústředního výboru KNSS a podobně. A tohoto kongresu se zúčastnili zástupci ze 46 zemí, včetně Spojených států, a druhý den se odehrával v kostele Spasitele. And this cathedral was destroyed in the 1930s during Stalin times by communists, because there was a huge campaign, as you know, against the church, against the Russian people, and thousands of people were executed, and this church was destroyed. And they wanted to build this huge, like Babylon Tower, Congress of Communist Palaces, but God prevented it, because they would put the ground for foundation and it will fall down and disappear. So they ended up making a swimming pool. Samozřejmě, že ten režim, který se pokoušel veškeré náboženské kořeny vykořenit, tak se pokusil ten kostel zbořit a na jeho místě postavit něco jako babylonskou věž, což se ovšem nepodařilo, Bůh tomu zabránil a země se propadla a dnes tam je místo toho... Ne dnes, ale tehdy tam místo toho byl bazén. And when I was small, I remember this terrible place with the foam coming from this swimming pool, which was terrible, and everybody knew there was a cathedral before. So people started praying at the end of communism, and now, maybe 15 years ago, this cathedral was rebuilt in an even better way, and this is a symbol of spiritual revival of Russia in the last 25 years. Pan Komov má ještě živou vzpomínku na to, jak z tohoto bazénu stoupala pára a bylo to takové depresivní, ale lidé se začali modlit k tomu, aby komunismus skončil, což se nakonec povedlo a na tomto místě byla dnes rekonstruována katedrála, která ještě je mohutnější a větší, než byla předtím. A je to takový symbol ruského obrození. And you know that after Bolshevik Revolution, which was a terrible tragedy for Russians and for many other nations, in 1917, at the time of the revolution, there were about 80,000 churches in Russia, and after 20 years, there was only 100 left open. 100 versus 80,000. Jenom na dokumentaci toho, jak dotažení proti náboženství v komunistickém Rusku vypadalo, tak po té revoluci v roce 1917 existovalo, bezprostředně po té revoluci existovalo 80 000 kostelů v celém Rusku a jim se podařilo toto číslo devastovat na stovku kostelů. And there were 100,000 priests and 100,000 monks and they were, most of them were killed in the 30s, because there was a huge atheistic anti-church campaign, and apart from many other victims, this was a purpose to destroy completely Christianity in Russia. Statisíce kazatelů i mnichů vlastně se staly obětí komunistického režimu, protože cílem bylo vymítit náboženství v Rusku. And we have thousands and thousands of new martyrs, and this is really, it was very recently, just in 20th century, and we hope that they pray for us, and this is one of the reasons that we have this huge spiritual revival in Russia in the last 25 years,
and this is a miracle. A proto je víceméně vlastně zázrak, že se z těchto, z tohoto popela, jak si slyšel opět ten Fénix, a že po těch 20 letech lze říct, že dochází k obnovení té náboženské kultury a nákořenu náboženství v Rusku. Now I will give you some figures that mass media will not tell you. For example, we have rebuilt in recent years more than 30,000 new churches in Russia. 30,000 new churches in last 20 years. Několik čísel v posledních 20 letech bylo rekonstruováno na 30 tisíc kostelů. In Moscow only, we have now the program to build 200 new churches. Because churches are so full, also many young people come on Sunday, you can hardly get in. And, you know, we stand in the church, not sit like in the West. So it's really a lot of people. And they're building 200 new churches only in Moscow, because there is high demand. Takže mám postavit 200 dalších kostelů v Moskvě, protože dnes to vypadá tak, že v neděli na mši nedostanete místo, nedostanete se postavit, protože Rusku na rozdíl od nás se při mši stojí. To znamená, že existuje projekt na výstavbu 200 dalších kostelů, aby byla uspokojena, byla odkoupena ta, mohu to tak hezky říci, poptávka teda i ze strany mladých lidí, která Rusku narůstá. We have 700 new monasteries rebuilt or reopened in Russia, and the leader of one of the most famous monasteries in Moscow, Father Tikhon, is the author of a bestseller book, Everyday Saints. It's really number one or in top three books, not only in religious shops, but in any normal life, atheistic or any bookstore. It's really a miracle what is happening. V Rusku teď existuje na 700 klášterů a pro zajímavost patriarcha Tichon je autorem knihy, která se stala bestsellerem nejenom na trhu náboženské literatury, ale obecně vůbec na ruském knižním trhu. Of course, Russia is not a paradise. We have many, many problems. But I just wanted to show you what is really happening, because mass media, CNN, BBC will not tell you this, I'm afraid, so you will never know if I don't tell you. Takže Rusko samozřejmě není rájem, ale toto bylo na ilustraci toho, jak vypadá realita v Rusku v této oblasti, protože samozřejmě CNN a další oficiální mainstreamová média, mainstreamové prostředky vám to tu, tyto informace nezprostředkují. Also we have several very positive laws supporting families and demography in Russia. For example, the state gives an equivalent of $10,000 for every second child born and a land plot for free for the third child born. Existuje celá řada zákonů na podporu rodiny, jeden případ za všechny, že rodina dostane ekvivalent 10 000 amerických dolarů za každé druhé dítě. Půdu při třetím dítěti, jestli jsem správně zachyt. Propaganda advertising of abortions is banned in Russia since last year, and for already a year and a half or so, we have a ban of aggressive propaganda of homosexual lifestyle for children and minors under 18. V Rusku existuje zákon na propagaci potratu a také zákon na propagaci... Proti propagaci potratu a také proti sexualistické nebo sexualizaci homosexuální výchově dětí do 18 let. This law only prohibits aggressive indoctrination of children only. Of homosexual lifestyles, you can. It's not prohibited for adults because adults can choose. It only protects children. And we have many open night gay nightclubs in Moscow, and nobody is really persecuting gays. There is a huge, massive anti-Russian propaganda campaign in Western mass media, saying that in Russia gays are, you know, killed, tortured, we make sandwiches out of gays, you know, any terrible thing, and it's not true. Pan Tomo zdůrazuje tedy, že to je, že jsou to zákony, které brání propagaci jenom tedy mezi dětmi, že dospělí mají možnost volby a že samozřejmě ty historické historky, které často vidíme nebo slycháme ze západních médií o tom, že gejové jsou v Rusku pronásledováni a rozmíhání do salámu, když to před celou žen, jednoduše je samozřejmě nesmysl, protože existuje celá řada podniků a barů
v Moskvě a i v jiných velkých městech, kde se vyjevuje bez problémů, druží a nikdo jim neosvěl jeho život. But you know that LGBT lobby basically dominates many elites in the Western countries, so they started a real massive information warfare campaign against Russia right after this law was passed. And they boycotted Obama and other Western leaders, they boycotted Sochi Olympics in 2014. Takže ta LGBT propaganda samozřejmě v západních zemích ostrakizuje Rusko a vykládá samozřejmě ty zákony úplně jiným způsobem, než v skutečnosti fungují, protože LGBT agenda dneska dominuje západním elitám a doslova zahájili válku, která má i podobu potom takovou, jako jsme viděli třeba v případě bojkotu ze strany některých západních politiků, jako byl prezident USA Obama při olympijských hrách v Soči. And you know, this by statistics, gay lifestyle is not healthy. Statistics show us that gay people suffer or die 20 or 30 times more often than normal straight people from AIDS. They suffer much more often from drug abuse, alcohol abuse, suicide attempts. And this is just statistically not a healthy lifestyle. And why this unhealthy lifestyle was connected with Olympics, which was supposed to be about sports and health, is not clear at all. Samozřejmě, když vezmeme v úvahu čísla, která jsou prokázána, to znamená, že homosexuální život je podstatně riskantnější, až 20krát, až 30krát častěji tyto lidé umírají na AIDS v důsledku předávkování drogami, alkoholem, páchají své vraždy, tak potom samozřejmě nedávalo žádný smysl, aby tento nezdravý životní styl byl spojován s něčím takovým, jako jsou olympijské hry, kde je vlastně cílem přesně pravý opak, to znamená zdravý životní styl. And we know that Obama and State Secretary Hillary Clinton, they have declared that protection of LGBT minorities all over the world is a top priority of US foreign policy. And U.S. Embassies are encouraged to participate in gay parades, and this is the official policy. Asi jste zachytili tu informaci, že je vlastně oficiální politikou, nebo součástí oficiální zahraniční politiky Spojených států, propagace a podpora LGBT agendy, a je to také zároveň jednou z vrcholných priorit, teda zahraniční politiky USA a ambasády v zahraničí v tomto směru dostávají volnou ruku, nejen to, ale jsou jaksi vyzývány, aby se účastnili pochodů, jako byl gay parade a podobně v Praze. But when, for example, Mr. Obama comes to Saudi Arabia, where gays are legally executed or persecuted many times more severely than in Russia, he doesn't raise any human rights issues, he kisses dear Saudi Arabia, and there are no human rights issues whatsoever. Takže samozřejmě, když potom pan Obama přijede do Saudské Arábie, kde přístup k homosexuálům je nesrovnatelně tvrdší, ne, krutý, až v určitém smyslu slova, tak tam samozřejmě o těchto věcech se nemluví a jenom se spolu políbí na tváře a odsesou si rukama. So you know the answer probably, because the oil is rather important, etc. So, we understand all this, but you should understand that this campaign against Russia has started long before the Ukrainian crisis that was also artificially provoked against Russia. It started during Sochi Olympics when nothing was happening in Ukraine, so this really has ideological roots, because Russia is probably the only large state on the international arena who dares to officially declare that we defend natural family, we defend the right of mother, a child for a mother and a father, and this is, sounds criminal and unacceptable to the Western elites of ex-Christian world. Ta kampaň samozřejmě proti Ruskům začala už dávno před Ukrajinou, zainteresovala už na těch olympijských hrách v Soči, a vysvětlení jednoduché, jedná se jenom o prostě o ideologický boj proti jedinému velkému dneska státu, který aktivně podporuje klasické pojetí rodiny i její ochranné zákony a podporuje tedy to, že dítě má nárok na klasickou rodinu skládající se z matky a otce.
Yes, so you know that by the way, those different colored revolutions is a new tactic and method that is very often used in the modern world to get rid of the regimes that are not acceptable. And by the way, Russia suffered its first colored revolution in 1917, Bolshevik Revolution. The color was red. Tyhle ty barevné revoluce, které teď vidíme kolem sebe v poslední době, jsou samozřejmě jejich cílem je vlastně zbavit se nevolných režimů, to znamená těch režimů, které nám nejdou na ruku, nebo tedy těm, kteří tyhle ty revoluce iniciují. A příkladem je už první barevná revoluce tohoto druhu v roce 1917, která měla barvu rudou. The best minds of the time were working hard and for many decades to destroy the Russian traditionalist empire, German traditionalist empire, Austrian Hungarian traditionalist empires, and they succeeded. So in 1917 there was a lot of also international know-how involved, and the best practices were used, and Leon Trotsky, for example, with 200 professional revolutionaries with the money of Wall Street bankers from New York has traveled on the boat to Russia to make revolution. Ty nejlepší mozky v té době, nejlepší mozky na světě samozřejmě se účastnili demontáže všech těch impérií, jako bylo ruské impérium, německé nebo rakousko-uherské, což se nakonec podařilo, a to všechno s pomocí mezinárodního know-how a těch best practices, neboli těch osvědčených praktik. Příkladem je Trotsky, který měl k dispozici 200 profesionálních revolucionářů placených z Wall Street, kteří tu revoluci fakticky vykonali. There is a book with many documents written by Andrew Sutton, who is an American researcher of this topic, and you can check it and see all the documents of how Wall Street bankers wanted to, you know, get control of Russia. And many of those 200 revolutionaries, they could hardly speak any Russian. So there was a direct international involvement, as we see also in recent years in different parts of the world. Existuje studie amerického vědce Sutna, která dokládá a přináší důkazy toho, jak tento finanční prostředků vypadal, a mluví tam také o tom, že vlastně nikdo z těch, nebo velká část těchto revolucionářů vůbec neměla rusky, což je samozřejmě něco, co nám zní povědomě v souvislosti s děním na Ukrajině, například na Zavolině. And Lenin, who lived for many years in Switzerland, in Zurich, before revolution, he has traveled on a sealed train through Germany with support of and with some German money. And Germany was fighting with Russia, and they had interest to destroy Russia from within. So he traveled on a sealed train and promoted German interests in order for Russia to stop war, which it was basically close to winning, and destroying country from within. So there was a lot of international interests. I'm not saying that there was no internal participation, of course. There was a lot of other reasons inside Russia, but there was a lot of international influence. Takže příklad za všechny, Vladimír Iljič, který žil ve Švýcarsku a cestoval vlastně na události revoluce, bychom řekli, přes Německo v uzavřeném, zapečetěném vlaku. A jeho cílem samozřejmě bylo mimo jiné taky hájit zájmy německého, nebo Německa jako takového v první světové válce, protože de facto jeho cílem bylo těsně vlastně už před možným vítězstvím ve válce ukončit tuto válku, aby tak zastupoval teda německé zájmy. Což neznamená samozřejmě, že nebyly žádné zájmy uvnitř Ruska. Pan Komo samozřejmě říká, že tomu tak není, nicméně to je jeho dokumentace toho, že mezinárodní pomoc v úvozovkách tady se hrála asi velmi významnou roli. And you know that Karl Marx and Friedrich Engels, they were not Russians as well. So, even no say. Marx a Engels budou taky nebyli Rusové, nebyli Rusky. Neuvěřená informace. And Russians
basically were is the nation that suffered more than any other nation in the world from the horrors of communism. A Rusko, o tom není samozřejmě sporu, že je národem, který si nejvíce vytrpěl v dobách komunismu. To je vždycky asi nepotřebuje další vysvětlování. For example,